Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou C4. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Na hlas. Děkuji. Slyším. Přečti a napiš. Tak nejdříve to čtení. Budeme číst tento článek a je potřeba si ho připravit, takže využijí interaktivní cvičení, ale žádná rychlost, rychlost nula, aby nám to neutíkalo, abychom měli na všechno dost času. Tak na začátku věty se vždycky nadechneme a na konci věty utečky nebo u jiného znaménka. Vypustíme vzduch, vydechneme a tím klesneme hlasem. Tak pojďme na první větu. Nádech. Doma je táta a malý cyril. Zase nádech. Cyril má. Nové auto. Je celé zelené. Pozor, tady máme předložku a musíme ji přečíst společně s obrázkem na auto. Nádech. Dává kostky na auto. A další předložka s obrázkem k postýlce. Větu čteme, nádech, pak autem couvá k postýlce. tam kostky vysype. Táta volá. A zase nádech. Je to krátká věta. Cyrile. Ano, zavolali jste. Pozor. Předložka s obrázkem. Ke stolu umít ruce a ke stolu. To je takový rozkaz. Cyril jí kaši. Má jí moc rá a jsme na konci. Tohle jsme už četli. Takže nyní je řada na vás, abyste si ještě jednou, alespoň jednou, článek přečetli. A pozor, je tady a napiš, co budete psát. Budete psát odpověď, nebo spíš dokončovat odpověď na tuhle tu otázku, která je tady u toho otazníku. Takže prosím, nyní Přerušte video, čtěte, pište a vraťte se, porovnáme řešení. Výborně. Tak, než se pustíme do kontroly, tak si ještě jednou přečteme celý článek, na co si dáme pozor na konce věd. Pozor, tady na tom řádku jsou dvě věty. Takže nádech, klesneme hlasem tady, a tady znova nádech, a tady zase klesneme. Potom předložka, konec věty, předložka, konec věty, tady jedno, tady se klidně nadechneme, tady budeme volat, a tady trošku rozkážeme, cyrilovika má jít. A je tady ještě také předložka. A na tomhle řádku jsou dvě věty. Takže výdech, nádech. Tak jdeme na čtení. Doma je táta a malý cyril. Cyril má nové auto. Je celé zelené. Dává kostky na auto. Pak autem couvá k postýlce. Tam kostky vysype. Táta volá. Cyrile, umít ruce a ke stolu. Cyril jí kaši. Má jí moc rád. Výborně. Ještě někdo mě tady upozorňuje, že jsem tady zapomněl doplnit tu tečku, omlouvám se. No a nyní se podíváme na tu otázku. Je to otázka. Ptáme se. Co má Cyril? Odpověď je tady. Začátek je jí Cyril má. Takže si vezmeme pravítko. Tak. Co má Cyril? Cyril má... Která věta mi pomůže? Tady. Už to vidím. Cyril má... Podtrhnul jsem si a chybí mi tady nové auto. Ne tady, ale v té odpovědi. Takže Cyril má nové, prosím nadiktujte mě slovo nové, nové, no, V. A vy říkáte písmena. No, V. Auto auto. Mhm, tohle je ta dvojkytička. Au. Jsou dvě písmena. To. A na konci tečka. Tady je připomínka, že to nesmíme zapomenout. Tak máme to správně. Cyril má nové auto. Máme to správně. Výborně, takže jste zvládli druhé cvičení, ale pozor, v následujícím cvičení budeme s tímto článkem ještě pracovat.